Každý dnes dobře ví, že z dodávky pitné vody pro občany lze ze zvýšené ceny vody vytěžit miliardy. Stačí, když starost o dodávky vody z vodáren v majetku měst a obcí a inkaso za ni převezmou soukromníci. Z veřejné služby se rázem stane podnikání za účelem zisku. Takový je provozní model vodáren, kde je celoevropským symbolem tohoto podnikání firma Veolia. Na Zlínsku podle zjištění soudu prosadilo město Zlín ve spolupráci právě s firmou Veolia schválení nájemní smlouvy na využívání majetku původní okresní vodárny vodovody a kanalizace Zlín, ve zkratce VAKU Zlín, v majetku obcí a měst zlínského regionu a sepsání kupní smlouvy na provozní část majetku VAKU Zlín. Už 12 let prodává Veolie prostřednictvím Moravské vodárenské občanům Zlínska draze jejich vlastní vodu. Na valné hromadě bývalé okresní vodárny v roce 2004 se bez účasti veřejnosti tento provozní model prosadil. K tomu nám pan Březík, současný předseda představenstva vodárny, na náš dotaz napsal. Citujeme. Ve vztahu k vašim otázkám bych si dovolil opravit několik zavádějících tvrzení. Předně valná hromada v roce 2004 neschvalovala provozní model. Prosím vás, tohle tvrzení je opravdu zcela absurdní. Vím, že podobně argumentuje zastupitelům nebo starostům měst a obcí, ale samozřejmě, že se jedná o provozní model, jehož součástí jsou dvě smlouvy, a to je smlouva o prodeji části podniku, to je provozní části podniku, a smlouva o nájmu a provozování infrastruktury. Pokud pan Březík neví, že toto je provozní model, tak plať ještě pán Bůh na to, co máme ve vedení společnosti. Buď ten člověk opravdu neví, a pak je s podivem, že bere 108 tisíc měsíčně, protože já jsem žil doteďka v domnění, že ten člověk je tam dosazen proto, aby připravil v případě rozhodnutí toho soudu, že ta smlouva je neplatná, nebo ta valná hromada je neplatná, zrušení provozního modelu a převzetí vody zpět do rukou města a obcí. Stejný problém se řeší na mnoha místech České republiky. Ať je to v Praze, Mariánských Lázních, Karlových Varech či jinde. Vymaní se české vodárenství z nadvlády Veolie? Pokud by se zrušil provozní model vodáren a převzali je nikoli kvůli zisku, ale jako službu veřejnosti, obce a města, pak by se to podařilo. Podrobný účet za hospodaření s vodou by přestal být obchodním tajemstvím. Občané by měli k jeho obsahu prostřednictvím jimi volených zastupitelů svobodný přístup. Veřejnost by věděla, kam, za co a ke komu její peníze dorazí. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.